Zdravím vás. Chtěl bych vám ukázat, jak snadno vydělávám nakupováním. Podívejte, jak jednoduše jsem se dostal k prvním výdělkům. Zjistil jsem, že na moje konto se mi přičítají všechny peníze. Ty, které si sem pošlu, i ty, co vydělám. Věděl jsem, že když chci získat bonus, stačí mi nakoupit každý měsíc celkem za 1000 korun. Nákup jsem splnil, bonus zezelenal a mně se přičetl na moje konto. No samozřejmě chci mít výdělky pořád vyšší, takže pracuji na zvyšování svých bonusů. Rozšiřuji svou síť klientů doporučováním. Nejčastěji pomocí e-mailů a na své webovky jsem si umístil reklamní banner. Naučil jsem to překvapivě rychle i své kamarády. Ty nejlepší mám hned pod sebou, protože si můžeme navzájem pomoci zvýšit zisky. Když si kdokoliv v mé síti klientů něco koupí, dostanou bonus moji známí i já. Vidíte? Někdo v síti klientů udělal nákup a i my 3 dostaneme bonus. A všechny bonusy se vždy sčítají. Takže čím větší obrat s mojí sítí klientů udělám, tím více peněz na své konto dostanu. No je to vážně jednoduché. Tak vám přeji hodně výdělků.